takže vzkaz pro celý svět. Pro celý národ. Pro celý národ právě Kitty a Ivet prostě. Pro všechny generace prostě. Jo, takže povídej. Já nevím. Takže hlavně noste patku trika a patku, jo? prostě, protože to je totiž budoucnost. Jako, Hlavně nezapomeňte na díry na kolenou. a na chlubatý stehna. a nezapomeňte se poholit mezi nohama. Ano, lidi jsou zděšení, protože lidi utíkají prostě. Apokalypsa, blíží se zkáza prostě. Lidi, prostě neohledný lidi budou prostě skákat jako orangutáni. Bez kalhotek prostě. Ti prostě se na to těšit, nebudou najednou bez skákat. Ahoj. A buďte emo, protože emo je prostě svět. Emo je cool. Emo prostě, A to je crazy emo. prostě. You smiling. A jestli nejste to... A jestli nejste to mít chlupatý stejná, tak musíte být emo prostě.